soutěží v kategoriích World Artistic Dance Federation a to jsou kategorie speciálně už rozdělené na samostatné disciplíny a techniky, tedy teď se díváme na Fusion Show, to znamená smíšené show speed a popových technik. Tak teď jsem to vysvětlila, děcka to připravili a jdeme na to. Bylo jednou jedno hráškové království a v tom žil princ, který hledal princeznu. Krásná, všechny děti usměvavé, kostýmky.